Ahoj, já jsem Kamil Ševeček a po několika iteracích toho, o čem budu povídat, jsem se rozhodl, že taková kontroverzní záležitost bude sladidla a omezování cukru. Takže podtitul mé přednášky je 10 kostek cukru do čaje. Já mám prostě rád sladký čaj, fakt jakože hodně. Takže jedna kostka, druhá, třetí, čtvrtá, a už jsem jich tam dal 8, sakra. Dobře, tak 10 asi ne, ale... No, výborný. Tak jo, ono to z té dálky asi nebylo vidět, ale jako tam padly tak 3-4 zrnka toho sladidla a to bylo těch 8-10 kostek cukru. Takže je to takový zajímavý, že... O co jde, že jo? Sladidla asi znáte, všichni víte, že jsou jedovatý a že se má používat cukr, protože jste se to mohli dočíst v odborné knize jisté paní doktorky. Tak důležité je, že jedovatý úplně nejsou, jinak by nebyly schválený pro běžné použití v potravinách. A vlastně moje motivace pro to používat sladidla, už jsem jako docela letitej a zkušenej, já nevím, 15 let minimálně, možná 20, je protože na začátku mě to iritovalo žaludek, protože mám rád prostě sladký limonádičky a čajíky a tak, tak mě to vždycky iritovalo žaludek, protože prostě moc toho cukru způsobí moc kyseliny žaludeční a to následně prostě způsobí pálení žáhy. A jako vedlejší efekt, jako takový bonus, je to, že vlastně ty pití nepřidávají tolik tady na břicho, protože prostě jsou bezkalorický, když jsou s těma umělýma sladidlama, nebo teda nenutně umělýma. No. A ono to má i jako několik dalších takových zajímavých efektů a tak jsem si říkal, že to je zajímavý to tady probrat. Asi jako klasika, tohle to jsou nejběžněji používané sladidla, který v potravinách můžete potkat. Sacharin, ten už se dneska moc nepoužívá, spíš jenom v takových těch hodně levných limonádách z Alberta za 10 korun, který jsou navíc bledý, aby bylo vidět, že to jako je ošizený. Sacharin obecně měl kolem, tak někdy v 70. a 80. letech, kontroverzi kolem sebe, protože na nějakých testech na potkanech se zjistilo, že to způsobuje rakovinu močového měchýře u těch potkanů, ale tohle prej se nepřenáší na člověka, tady, že jako to je specifický prostě pro ten metabolismus toho potkana. Takže pro lidi to bylo zase povolený, že to je v pohodě. Ale jak říkám, jo, sacharin má především jako dost velkou nevýhodu v tom, že je hořkej. Nejenom sladkej, ale hořkej. Takže je to hnusný to pití, když to máte s tím sacharinem. Aspartam má mimochodem podobný problém, taky kolem něho byla kontroverze. Ten naopak v tom, že on se metabolizuje na 3 metabolity v těle a jeden z těch metabolitů je metanol a potom tím pádem kyselina mravenčí a tím pádem prostě je to, by to mohlo být rakovinotvorný. Nicméně v těch koncentracích, kterých se dává do těch nápojů, tak je to zanedbatelný, protože tělo obecně pracuje s určitou hladinou metanolu v krvi a ta je zhruba 10x až 20x větší, než kolik dostanete z 2-litrového nápoje. Takže to jako není nějak velký zásadní problém. S tím vlastně celkově souvisí to, že všechny ty sladidla jsou chemické látky a tudíž je u nich stanovená nějaká doporučená maximální denní dávka. A ta je stanovená vědecky. Ne prostě tak, že si někdo sedl a řekl, tak třeba 10 gramů na, nebo 10 miligramů na kilogram, ale prostě je to vyzkoušený. Čili ono to jako opravdu není to úplně jedovatý. Další takový běžný z těch umělejch sladidel je acesulfam draselný nebo acesulfam K, ten dohromady s tím aspartamem se běžně používá třeba v Pepsi nebo v Coca-Cola nebo v něčem takovým. Co je zajímavé, obecně
Ono to má prostě různé zvláštnosti. A ta druhá věc, ta hořká pachuť. Jo? Většina těch sladidel má jako nepříjemný problém v tom, že jsou hořký. Že oni jsou jako hodně sladký, ale zároveň jsou taky dost hořký. A úplně klasická taková ta sedlácká naivní strategie je, vezmete limonádu, podíváte se na to složení a řeknete, tam těch svinstev je jak blázen prostě. Jenže to je právě to, co je to správné, co je to, to dobrý. Jo? Čím víc tam těch sladidel je, tím je to lepší. Protože i pokud by měli nějaký ten, jako pokud byste byli blízko tomu té doporučené maximální denní dávce jednoho toho sladidla, tak tím, že jich je tam víc, tak každý to sladidlo je tam možný mít menší to množství toho sladidla, to za prvý. A za druhý, každý z těch sladidel má tu pachuť nějakou a tím, že jich je tam míň, tak to sladký vám tam zůstane, ale to hořký, ten zdroj toho, té hořkosti je u každého toho sladidla jiný. Takže vy to hořký neucítíte, ale ucítíte to dohromady to sladký. Je to zvláštní, ale je to tak. Jo? Takže ta kombinace těch sladidel je paradoxně lepší. No, takže takový to klasický, prostě moje máma, tam těch svinstev je, prostě, to je ve skutečnosti lepší, než kdybys tam měla jenom jedno, mami. Tak, ty první tři jsou umělý sladidla, to znamená, že byly prostě uměle připravený. A tam dál dolů potom jsou sladidla, které jsou, jo, ještě sukraloza, myslím, taky. Zajímavý na sukraloze je v tom, že sukraloza není moc hořká a je dost podobná chuťově cukru, jako je blížší teda spíš, než tam ty předchozí tři. A hlavně nemá z nějakých studií, nebo z žádných studií nevypadlo, že by byla nějakým způsobem zdravotně závadná. Jo? Takže na rozdíl od těch, obzvlášť těch prvních dvou, který mají kolem sobě kontroverzi, tak sukraloza je relativně dost bezpečná a je dobrá i pro pečení, když si děláte buchtu třeba. A k tomu zmíním ještě, k tomu je ten první, ta první zvláštnost. Když jsem zkoušel dělat buchtu z té sukralózy a z erytritolu, tak tam je to, co je ten termín hygroskopický. Předpokládám, že jste to někde slyšeli v chemii a pak chutí zapomněli, protože to byla nějaká hovadina, co chemikářka prostě řekla a hotovo. Tak úplně krásně, kdyby ta chemikářka donesla to sladidlo a udělala s váma tu buchtu, tak byste zjistili, co to znamená. To prostě znamená, že normálně cukr na sebe váže vodu, je hygroskopický, ale tady ty sladidla většinou ne. A když oni na sebe nevážou tu vodu, tak ta buchta asi tak během 10 minut, když ji nezakryjete dostatečně, tak je pak jak šutr. Protože ono to vyschne. Protože to není hygroskopický. Takže to bylo úplně super. Já jsem prostě napekl pekáč buchet a dal jsem si je. Já jsem teda dělal kontrolní vzorek, dělal jsem to správně vědecky. Jo? Takže polovina byla s cukrem, polovina byla prostě s těma mýma sladidlama. A chutnali výborně, bylo to skvělý, ale asi tak za 10 minut byli už na vyhození. No, tak na to upozorňuji, to je zajímavý, taková chemie v praxi, která prostě si řeknete, prostě, co to ta chemikářka říkala za hovadiny, že? Dobrý je s tou sukralózou kombinovat stevii, co jste poslední dobou celkem dost dělá. Má to jednu takovou zajímavou vlastnost, když ty dvě spojíte dohromady, tak potom se nemůžete té sladkosti zbavit z pusy. Zůstane vám na rtech a ještě taky boží je, když si to sypete, tak je to prášek a ono to udělá takovou, jako prostě, že jo, se to rozptýlí trošku a když si toho nadechnete, tak pak cítíte ještě následující 2 hodiny sladký, prostě přes nos, jo? Což je zajímavý. Tak to je sukraloza se stevií dohromady, to je skvělá kombinace. Moje oblíbená v současné době. To je to, co jsem si sypal do toho čaje. A pak je tam sada poliolů, to jsou cukry, normálně přírodní cukry, ten maltitol, sorbitol, manitol, xylitol a erytritol, to jsou normální cukry, ale jsou složitý, respektive oni mají nahrazenou jednu skupinou OH, takže jsou to jakože cukry a zároveň alkoholy. Neopijete se z toho, bohužel, nebo možná bohudí, ale zajímavé je v tom to, že je nedokážeme metabolizovat. To znamená, že z toho nemáme ty kalorie. Zajímavý na těch prvních čtyřech je to,
že je ale dokážou metabolizovat bakterie tady ve střevech, takže z toho pak máte průjem, když to přeženete. Ten erytritol jako jediný ne, takže ten je z nich jako nejlepší, ale ten má taky zajímavý efekt. Ten má chladivý efekt. A to není jako jenom, že by to byl pocit, to je prostě, ono je to endotermická reakce. Když to dáte do pusy, tak to zžere energii prostě na to, aby se to rozpadlo. Takže to opravdu cítíte, jako že to schladí. A to se používá ve žvíkačkách. Protože jestli si pamatujete takovou tu chladivou vůni, co vás prostě, co zmrazí všechno, jak si dáte tu žvíkačku, tak to je díky tady tomu erytritolu a třeba i xylitol to má. Tak je to dobrý, do čaje si to můžete dát a máte ho hnedka chladnější. No, ale problém tady s těma cukrama, které jsou zároveň alkohol, je ten, že jsou to furt cukry. Jo? Takže jak jsem říkal, že na začátku moje motivace byla to pálení žáhy a to iritování žaludka, jak to nefunguje, tady tyhle ty cukry to udělají taky. Takže to je jako nešikovný, to ta stévě s tou sukralózou nedělají. A možná je docela dobrá kombinace tohle spojit s tím erytritolem, pak z toho máte víc chuť cukru zároveň. No a úplně poslední, a to mně přijde strašně smutný, je L-glukóza. L-glukóza je normální glukóza, akorát, že jsou prostě v přírodě dvě. D-glukóza, která stáčí optickou rovinu doprava, a L, která stáčí doleva. A důležitý je, že my zvládáme produkovat i zpracovávat D-glukózu a tu L-glukózu, která chutná úplně stejně, vůbec neumíme strávit. Takže je to úplně normálně, jakoby z chemického hlediska, když si napíšete ten vzorec, tak je to stejný, ať je to D-glukóza nebo L-glukóza, ale je to prostě, jak se to jmenuje, v prostoru se to jinak... No to jo, ale jakože to má prostě jiný, já si nemůžu vzpomenout na ten termín chemický. Jo, ale jakože v prostoru to má jiný uspořádání, proto je tam ta jiná chiralita. No, takže mně přijde jako největší škoda, že ta L-glukóza se nepoužívá, přitom by měla být úplně v pohodě, jako ze zdravotního hlediska, akorát bychom ji prostě nebyli schopni metabolizovat. Zajímavý by to bylo v tom, že by ta chuť jakože byla úplně stejná jako cukr. No, zatímco třeba ta sukraloza s tou steví, ty jsou prostě jenom brutálně sladký, ale chuť to jakoby nemá, tak když chcete udělat tu buchtu, tak je dobrý, aby tam v tom byl cítit trošku ten cukr. No, ale L-glukózu prostě běžně nekoupíte. Nevím proč. Si chemici ještě budou muset trošku zabrat. No. Tak, to je v podstatě všechno, jak jsem říkal, některé ty zajímavé efekty jsou překvapivé, těch sladidel, a co je teda samozřejmě výhoda toho, když nejíte moc cukru, tak netloustnete a taky vám nelítá nahoru a dolů hladina inzulinu v krvi a tak. A ještě úplně takový špek nakonec. Jo? Tohle to jsou cukry, respektive jako sladidla. A to asi nevíte, ale v 80. a hlavně 90. letech v Americe začali používat náhradu tuku. Jo? Jmenuje se to olestra. To je komerční název. A prostě v podstatě to funguje tak, že normální tuky jsou na glycerolu, jsou prostě navěšený tři mastné kyseliny a tohle to má 8. Takže je to tak velký, že to neprojde střevní stěnou. Jinak to chutná úplně stejně jako tuk. Akorát je teda blbý to, že když se tím samozřejmě ti Američani začali cpát, tak já nevím, jestli jste někdy zkoušeli si jako dát hodně mastné jídlo, ale ono vás to prožene na záchod, protože prostě to promaže celý ty střeva. Že jo? A teď, když si vezmete, že prostě ten tuk jste z toho nebyli schopni dostat přes tu střevní stěnu, tak to prostě ty Američany začalo prohánět a tak se to bohužel přestalo vyrábět. Ale mně to přijde, že to je skvělý. Představte si ten svět, jo? Můžete jíst sladký, mastný jídlo a nula kalorií prostě. A stejně umřete hladem prostě. Tak a to je všechno.